Jordan, and what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me. Coming for to carry me home. Oh, swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Na podzim 2019 bylo z iniciativy Václavy Jandečkové zahájeno 5. oficiální vyšetřování smrti Jana Masaryka. Autorka ve své nové knize líčí několikaletou svízelnou cestu za tímto cílem a do jejího středu staví unikátní svědectví kriminalisty Willibalda Hoffmana. Hoffman, coby zkušený detektiv a zpravodajský důstojník, byl v osudné ráno 10. března 1948 v roli vyšetřovatele jako jeden z prvních přítomen v pražském Černínském paláci. Na jehož nádvoří bylo nalezeno mrtvé tělo oblíbeného ministra zahraničí. Své svědectví pořídil soukromně na magnetofonový pásek o 20 let později, poté, co v rámci obnoveného vyšetřování Masarykovy smrti poskytl výpověď na generální prokuratuře, při níž byl konfrontován se zřejmě zmanipulovanými úředními dokumenty. Autorka nahrávku pro veřejnost objevila v rodině Hoffmanova přítele Jindřicha Grulicha, která ji dlouhá léta uchovávala a po pádu komunistického režimu se marně snažila upozornit na ní oficiální místa. Rozborem tohoto klíčového svědectví a jeho porovnáním s řadou úředních dokumentů i dalších osobních vzpomínek autorka odkrývá množství nesrovnalostí, rozporů i záměrných zkreslení a pokouší se z této složité mozaiky rekonstruovat přesvědčivou verzi událostí kolem Masarykovy smrti. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Teď vám pustím Hoffmana, jak oni ho nahráli a jak jsme mluvili, a teď od toho se odvine, co je důležité, abyste slyšeli, jo? 9. na 9. Slyšíte dobře? No. Března 1948 měl jsem pohotovost na oblastní radu města bezpečnosti v Praze. Kolem 5. hodin ráno vstoupil do sálu, kde jsme měli pohotovost, rejelní sestr Šafránek, tak se chvíli rozhlížel a zavolal si tuto za ním kancelář. Kancelář mi dal tento rozkaz. Pane inspektore, burz je připraven k průjezdu, jsem to nechtěl u vás kolegové sedněte, jestli ve Černínského paláce stalo se tam něco hrozného. Přitom někde leží mrtev pan ministr zahraničí věcník Jan Masaryk. Dneska je 18. ledna 2020
A já, Jindřich Grulich, se domnívám, že můj zdravotní stav je silně zhoršený. Proto jsem se rozhodl, kdybych náhodou už nedožil do toho března, abych vydal toto svědectví, které nyní namlouvám na zvukový záznam. Jedná se o svědectví, ve kterém vysvětluji můj vztah a moje jednání s Willibaldem Hofmannem, se kterým jsem spolupracoval více než 20 let. Jo? Od roku 1948 až do roku 1968. Jeho svědectví, protože jsem nikdy v tom Černickém ani v okolí jeho nebyl, že toho dne 10. března 1948 mě vyprávěl, že Jan Masaryk, teda mrtvý už, ležel hlavou ke zdi. Za hlavou bylo asi tak ještě nějaký celkem menší prostor až ke zdi, ale naopak hodně prostoru bylo vlevo a vpravo kolem mrtvolí Jana Masaryka a dozadu. Jo? Tam se pohybovalo spousta lidí, včetně třeba Noska, doktora Hory a jiných, které vyjmenoval Willibald Hofmann. Vysvětloval mi, že skutečně ta poloha byla hlavou ke zdi a také, že u jeho noh a byl tam velmi blízko, nebyla ani kapka krve. To mám od něho a je to takové moje, můj údaj, považuji ho za důležitý údaj k tomuto svědectví. Otec vždy říkával, peněz vám dát nemohu, ale na vychování a naučení se vždycky najde. Je mi jedno, čím chcete být. Lépe být poctivým ševcem, než nepoctivým vzdělancem. U nás při obědním a večerním stole se diskutovalo o všem, zcela volně a pokud se nás dětí týče, jistě často velmi hloupě. Ale oba naše rodiče respektovali naše mínění, pokud bylo založeno na pravdivých předpokladech. Když jsme se, jak se říká, do nějaké diskuse zarajtovali, tu otec řekl krátce, tož to ne, a dodal, Jano, dojdi pro Otův naučný slovník, nebo Elis, dojdi pro Majerův lexikon, nebo Herberte, dojdi pro Mutrovy dějiny umění, tam si zjistěte, jak to skutečně bylo, nebo jak to skutečně je, a pak se hádejte dál. Schablenka za blesk mesoj.